Já bych vám všem chtěla poděkovat za důvěru nejen v roce 2020. Letos i přes všechny ty opatření a třeba i jarní pozastavení náborů jsme našli práci desítkám lidí, takže za to moc děkujeme a přejeme vám, ať jste v nové práci spokojení. Teďko koncem roku máme na webu, já nevím, přes nějakých 60 pozic. Firmy nepozastavují, pořád se nabírá, takže jestli hledáte nějakou zajímavou práci, určitě se podívejte na naše webovky, promyslete si to v klidu během těch vánočních prázdnin, jestli jste ještě pořád spokojení v práci nebo ne. Myslím si, že teď je ideální doba na to změnit svou kariéru a dělat opravdu to, co vás baví. Takže užívejte vánoční svátky a my se na vás budeme těšit zase v roce 2021.